chodí od 18 let. Takže Ota Výborný vyrazil jako první. Výborný Fejfar Brožek a je tam Bůl Adrián, ale Grid. A zase Grid Herensdorf vzal zpátky svoji pozici, takže Grid Herensdorf se vrátila na svoji pozici, o kterou v druhé zatáčce přišla. Včera Ota Výborný odstartoval Suprovjem a drží za sebou Vaška Fejfara, takže uvidíme, jestli dojde k nějakému souboji. Včera nedošlo, včera dojeli v tomto pořadí za sebou tito dva jezdci. Maďarského jezdce Adama Kiše nefunguje ani dnes, jak by asi Adam chtěl a hlavně potřeboval, takže se tam vlastně jenom veze vzadu na chvostu toho pelotonu závodního. Ale zde probíhá už souboj prakticky v kontaktu. Vašek Fejfar už byl na centimetry Otovi za autem. Baba. Ale vidíme, že Bůl Adrián odstupuje, zastavil svůj speciál. Adriánovi auto nejde, kouří se od výfuku, takže auto jenom popojíždí a je... nedostane ho do většího pohybu než po skoku. Takže tak poskakuje ke kraji. Takže Adrián, stop. A Vašek Fejfar nemá pravou zadní pneumatiku. Vašek Fejfar jede na prázdném kole. Takže tam už asi naděje zhasly, protože na všech kolech s tímto výkonem se jede špatně, takže Výborný Fejfar Brožek Hedensdorf. To stalo ve chvíli, kdy už má velký náskok na třetího Honzu Broška, protože nyní ta Fabie samozřejmě nefunguje tak, jak by potřeboval, bez zadní pneumatiky. Brožek Hedensdorf Kiš stále bez změny a Vašek Fejfar teď musí zuby nechty držet tu svoji druhou pozici. Ale vidíme, že Honza je za ním daleko, Brožek je daleko, nemá soupeře, který by ho ohrozil nyní. A ještě připraven šachovnicový propor. Takže je tady cíl pro Otakar Výborný. Václav Fejfar. Jan Brožek. Na čtvrté pozici dojíždí Grid Hedensdorf, sympatická německá závodnice a čtvrtý